Isas, du bist der Schiri. Wir müssen wegziehen. Okay, es ist soweit ja. Also, Skoda, der Kodiaq Offroad Test, Bench Drive, Steering Wheel, Gameplay. Je teď už tu máš Kodiaq, je to test, je to Offroad, Offroadový test, tu Bench Drive. Admat. Už jsem to video už viděl. A musím říct, že ten kodak je dobře udělaný, nový model. Ale to skvělé je takový. Je to průhledný, ale. Jasně, jsou čtyřečky. Tak jo, jasně, opatrně. Jo, si zkouška terénu s touto prostě umíme. Vydal to tuninka se vědět. Tak, jdu. A do bána. A tady ta část, tu bude blbá část. Ale to je jistý kolik věda mu. Nevěde. Tohle nevěde. Tohle kudy jak nevěde. A snaží se. Někde jde vyjet ten kopec. Já si myslím, že to byl. A ty dvě jde. Nejde. No, tady to je. Chci vědět, to mění, že je to jako. Ale to po té zkoušce. Tak to je ale blízko. To má házníku. Buď ticho! Třetit. Vy tady stáli ty tři kávu ve zhodně, jak se vidíte, do kukrát kávu ve své pouštíte. No to už je ne. A když už odevřete... Buď ticho, já táčím, vy co víš. Tamhle 50 korun. Já ti natočím. Tedinek. To znamená, že dokud já tak jako normálně zvládám tady ty tubky vyjet. Pak by se lidi na něj zaseknou, pláně. Když ty kola jsou píči. A, už zasek, hej. Tuchu. Nej, co je prým, tak. Ty kola ještě tak zpust. Ujo, ten, kdo mi je tady. Tohle bude nejhorší. Tady jsou už zase všechno jak chce. Ten kurýr. Pokud má... Kurýr má hodně těch můdů. Kameny, ty to budou ještě ti živat, tak kde je. Já, tady jsou že. Já, tady jsou zase k. Na prvním místě. A umí tady vidět. Zase. A už je po zkoušení. A zajímá házníku. Titelů. Židé jsou zrozeno.
jazyk už má slovo če venou. No to len... What the jako jasně, je to jenom testovat, ale vážně, kdyby se to takhle jak zaseknu. Pane bože. No to zase, jako... Já nevím, jestli se až jako kurve. Myslím, že taky ten benzín mám ještě jako to. A 13 dní, kůže už je zomené. Jo, je to jest, že je to všichu. Víš, část těch zadních, ale. Ještě dám. Tak, to je to. On zkusí něco jiného, ne? Ach jo. Jsem viděl, že se to chytlo jak pohnulo. Tak s tím to já ani jsem si vědět, ne? No. A jdu tu kauk, tak to vědy. Že kauk je menší, že by se tam i vyšel. A i kauk se to nějak vyšel, ne? Asi. Dá. Tohle nedá. To se a tady to vypoje jenom nedá ten kuliak. Ten off-road. Kam ne. A že by to kuliak nedal. Nebo se prostě já ani taková jednoduchá cesta. To si chtěl jsem. Tak je heč. Kudiaku. Taky jako jak vy, jo? No, ale... Tady nešel fout. Jestli tady ten off-road dá, tak je to prostě zajímavý auto. Přinázník, zajímavník, to si tam. Ty si dej ty dveře. A můj auto je pěkný. Jako, vy se si musíte vyhrávat s modelama aut, jo. A tak asi, že vidím, že se tam hodlá, že otáčí, to je super. Tuk. Jde si. A se zaseknu. Zjebíš jenom část. Ne, můžeš se nějak chceš, ale... Prostě to nejedeš.
Prostě je, vidíš, že jsem nepočul. Jak se snažíš si vidět? Jo, to nejde. No to zničíš ty gumy. On to nejede. Jo, a držím už taky si to vidět. OK. Je to zkusuje, no. Vidí to, co? Já jsem si dělal, co je tam nepořádku. Motuš je na to, jak spál. On ještě není tak spálený, ale je konečně bavě. Víš, že taky ten moto spálíš. A jo, vlastně já mám ještě pas. Já se ještě jiný video. To musím taky vyřadit. Tady jsem to zapomněl. Pak ještě jednou, ty už je tam jako nejvíc, to už bylo. Okay. Až to já dotočím. Ale posádku. Jaký posadek? Když je to posadek takový, ale ofo, tak to nevěde. Já se kdek už by to mohlo vědno. Víte, jak je to úplně zničený? Nejpáci se ten kojek koupovat. Nejpáci. Jo, se, a to už říkáš offroad, když jsou tam ty tupky. Já si jistě ten kojak zase. Konečně aspoň něco, co prodeje, já k něj nedám. A já jen kajok, to je já. Bude auta si za hovno. Ale tak to bude. To něco dole je. Něco malého, co to auto posledná z téhle místě. A nemůžete hrát. A jo, zadu. Zkusím si mohli, ale furt to je. Nic tady to. To nedá. A jo, zadu. Posledná se zachytilo. Takže tu děkujeme, tady tomu. Ok, chceme vidět, tak kudy k tomu na konci to nedal. Ty dvě offroadové cesty nedal. Byly, pokud je to těžký, jak tam je, tak na konci zaseknu. I když jel, když tam byly ty tupky, tak jsem taky zaseknul a nemohl je. Jak na zpátek a jel předu. Slušou z Mlady, neje, zaseknul se. Tak tohle by bylo takové jako pocit, že ej, kudy jak je, prostě
Když jsou letovky, tak na to jezdí jak se zasekat a nemůže si o to nijak pohnout. Ani když vidíš, že ta zájď ofodová je těžká, poněkud je, že na konce to nevěde. Musím kde kusit skupa, když se má chovit před těma ženskými, které on jsou u sebe čekný prachy. Ty máte? Nebo si to třeba i kudiák, když se ten kudiák nezase k nám věcně může nic. To auto, když chce jako odejít z toho auta a potlačit to, tak on to chybuje, bože. Něco tam spodkuje, aby to deřelo. Asi pojme ten spodek všechno. To to nemůže ani vědět, jo. Ani třeba jeho zadu. Jo, uvidíme se u dalšího videa. Zatím, čus.